Čus, já jsem Šivrejka a dneska další video z dalšího Minecraftu ze Svansu blok Skybloku s Makin. Čusík. A tady Makin je tam někde vzadu. Nicméně, lidi, dneska na začátek, abych se přiznal, my jsme před chvilkou natáčeli. Jenže bohužel, najednou zjistili, co mi vyplo natáčení, takže fakt úžasný. Nicméně, vlastně vám můžu ukázat, co se vlastně tady jako teda reálně stalo nebo událo. Je to teda velká škoda, co si budem, ale máme tady koně. Makinko vykopala právě, což je fakt super. A jinak udělali jsme, nebo Makina udělala takovouhle stříž pro tohodle bláznivýho hopsavýho delfína, protože on furt neustále vyskakoval ven. Tak jsme mu řekli, že ne kámo, už vyskakovat ven nebudeš, prostě budeš tam hezky zavřený. Jinak já to tady teďko dostavím. Jo, jinak podívej se tamhle pod naše akvárko. Co tam je? Ty tam nevidíš tu vodu. No vidím, no. To je nějak blbě rosto, protože já vím, že jsem jí tam právě dával úplně totálně, no mimo to bylo, no. No nevadí, no. Prostě jsem to tam dal jak demen. Venda předtím, no. Stavění. Ano. Nicméně lidi, co jsme teda udělali novýho tady. Za prvé, máme tady teda pandu. Pandu jsme si přemístili teďko právě v tom videu, co jsme právě jako teďko tady natáčeli. Nějaký 4 minuty jsme natočili, no to bylo fakt úžasný. A zároveň jsme teda získali i bambus právě z jedné čestky, kterou tam Makina teďko vykopala právě v tom. Takže jsme tam rovnou ten bambus zasadili a já už teďko ten bambus rovnou můžu asi i skácet a můžu tam zase jít znova, ale. Jo, jo. Takže já ho rovnou. Ne, nemusíš dole, stačí jenom nahoře tady. Aha. Můžeš ho tam nechat. Pravda, tak můžu to rovnou zasadit nebo. No, mám to rád jemu. Jak chceš, můžeš to klidně jenom zasadit. Mám mě rád. Ok, zasadím to aspoň. Aspoň jednu jsem mu chtěl dát, aby dobře. Si napapal. Můžu jinak dát... co s tím koněm? Ne, vůbec nevím. Kam dáme koně? Nějaký nový místo? Kuň nemůže, nebo ne, že nemůže, nemusí jíst přece, ne? Já si myslím, že jo, teda, ale dobře. A nevím. Já jenom ale 9 dirtů u sebe. Já bych se na to vykašlal. Ne. Prostě kuň nebude jíst. Ale to je ošklivý, že nebude jíst. Tak mu udělej nějaký prostranství tady, jestli chceš. No, chceš kobo s tomu sleby zatím? Jo. Dobrý. To je ošklivý. A tady máš tebe. Taky sleby. Jinak, ale proč tady jsem teďko postavil tohoto místo? My jsme získali s Makinou právě z čestky, to bylo, viď? Jo. Hoglin spawn egg. Což pokud víte, Makina to teda zjišťovala. My jsme to taky si říkali, že hej, co to sakra je. Tak je to takový to prase z nédru, který tam přidali nově. A tak jsme si řekli, hele, no tak uděláme místo, kde by teda to prase mohlo být. Jako tady takhle někde, malinkatý místo. A to prase tam spadlem, protože nic jiného nás nenapadlo. Už jen z toho důvodu, že sakra to prase po vás přece útočí. Takže jako uvidíme, jak se tohoto jako vyvrbí. Já jsem to osobně teda docela zvědavý, jak tohoto roku dopadne. A... Špatně to dopadne. Špatně? Stopro. No, uvidíme. Lidi, pokud chcete prostě to vidět jednoduše, tak hoďte like, jo, když tady bude 800 likeů, bude to fakt paráda, budu za to strašně moc rád a jinak samozřejmě můžete se dole kouknout i na členství, budu moc rád, když si někdo z vás třeba koupí dneska členství, bylo by to fakt parádní a koukněte dole na merch, jo, máte když tak dole popisku videjka, máme tam teďko nově zase trika, takže jo, máme to tak, Maki, když máš teďko ten plot u sebe, dáš to tady i vedle? Já mám jenom málo. No tak uděláme ještě jeden. Jednu stranu jsem ti udělala. Dobře, tak já udělám zbytek hezky, není žádný problém, ty zatím můžeš když tak třeba dál kopat, jestli chceš. Ne, já bych ráda toho koně, potřebuju tím pádem laso. Laso je tady v bedínce. Tady, můžeš tam teďko takhle dát. Jinak já tady k tomu teda nebudu dávat ani tu branku, ne? Nemusíš. Už ten kůň, ten dement. Macím. Nechce tam. Tak ho postrčne. Dělej, tak ho tam přiváš. Nenže já zase nevím, jak to jsem počkej, měl. Hele, už to tam máš, dobrý. Pozor, on ti uteče. Neuteče. Dobrý, máš štěstí. Nevadí. Bože můj, ty blbosti, to mi vždycky jako nadchne, nevím proč. Sakra, já jsem zničila. Co jsi zničila? Nic jsem nezničila. Vážně? Aha. Jsi si tím jista? Jo. Jsem na to zvědavej teda, no. No, hele, já tam tu jdu dát to vajíčko, jo. Tak schválně, jak to dopadne. Já jenom doufám, že ten hoglin nebude potřebovat to mít nějakou jako střížku, přece jenom když je to z nédru. A myslím si, že by nemusel mít, jakože aby třeba jako hele, světlo. To ti neřeknu. Třeba by nezačal hořet, no. Doufujeme, že ne. Je to na tvoje triko. Ty kráso! Já ho tam spavnul a on hned po mně šel. No tak ty se divíš? Já bych toho tak radši zabiju. Je úplně naštvanej. Dělá divný zvuky, ty kráso. Tak to tam nejdu. Počkej.
What? Nechoď k němu. No nebudu, ale on se z něho najednou stal jako pygmení Hoglin. No. Pojď se kouknout. Já ho vidím. On změnil právě tu texturu, jakože je teď napůl jako skeleton a napůl právě ten Hoglin. Lidi, to je fakt zajímavý tohle. Máme tady dalšího toho. Ocelota? Jo. Chceš ho mít, nebo ne? Ne. Tak ho zabij. Však už těch ocelotů máme hromadu. Máme momentálně tři hromadu. Oceloty. Jsou tady dva. No, máme tři oceloty já a dokonce ještě zabít. I nějaký ocelot, myslím si, že nám tady pobíhal. Jo, po ostrově. Jo, jeden jo. Jo, a jinak samozřejmě lidi furt nevíme, co ty krávy jsou zač, protože ještě teprve teďko natáčíme video a tamto minulý jsme ještě nevydali, takže jo. Jinak můžete nám napsat teda, co tady to velký prase, co je to teda zač, proč pro nás takhle instantně teda jde. Napračit, já jí vypustila, no to je jedno. To je jedno, tak to tady bude běhat, no. Nebo ne, že co to jakože je zač, to ani jako nemusíte, ale spíš jakože proč pro nás takhle jako instantně jde, anebo proč kdo, to... Kdo, co? No to prase, no. Ježiš, to prase nám je úplně... Mě to zajímá. Však si to vynajdi. No dobře, tak si to vynajdu, ale spíš je zajímavé, jak prostě si to změnilo. Prostě útočí po tobě, no bože. No bože. Ok, no. Takhle, Makino. Máš divoký prase, skroť ho, který asi nejde, ale to nevadí. Skrotím ho, jako jsem skrotil Maky. Co? Ne? Ne. Tak ne, já jsem myslel, že jsem skrotil papoušek ti vylítl. Divokou makandu, tak ne, no. Další papoušci tady máme, no. Tak super. Diamant. Oh, skvělý. Tak, že bych teda ty papoušky taky znova chytil? Můžeš. A tady můžu očku tady teda za tohoto. Máme čtyři diamanty. Ale já si ho, mám jednoho papouška, chceš to druhýho? Jo. Přistáň. Tenhle ten? Jo, na. Když tak na, ty máš seedy, pět. Ty bogo, chápeš, dala jsem mu 14 a prostě ne? Asi tě nemá rád. No nemá ještě, ani tohle nestačilo. Pěkně, Maky, pěkně. Pacem. Maky a divoký papoušek. Mám to, párchan. Boha můj. Běž dolů, boha. Nevím, ale budeme mít za chvíličku tačí takovou tu... Rezervaci. Ne, že rezervaci, voliéru, to je voliér. To slovo. Nechceš, že bychom udělali tačí voliéru? Že tak by tam si ty, vypal písek. Že by tam ty papoušci furt neustále jako lítali. Tak ale si vypal písek. Pravda, že bychom ten písek teda vypali. Teda pokud máme tolik písku. No spíš právě, jestli vůbec nějaký máme, no. Počkej. Vím, že jako ten písek hlavně vždycky padal dolů, že jo. Mám tady jeden písek a to je všechno. No, vidíš, jsme celkem bohatý. No tak nechceš tu voliéru udělat normálně prostě ne, z toho? Ne, neuděláme ji. Proč ne? A k čemu? Máš fansu, mě to napadlo. Ne, bytečný. Zabij to, já ti jdu pomoct. Ne, ne. Proč ne? Víš, že to vždycky zmrvíš. Já co zmrvím na tom, že bych to za to flákal? No, umřel ti předtím pták. Ale ne, ne. No, to jsem řekla. Ty do toho nemlátíš, tak co mám dělat? A protože ty lezeš tam, kam ona mu, kam kde tě vidí. A tady tě přesto snad nevidí? Ne, ona tě vidí odsud, demente. No co? Boha. Seberu věci, dobrý. Máme nový recepty, koukám. Nic moc teda, ale novýho stále nemáme. Maximálně ten redstone, že tam jakoby nějaký nový, nic víc. Celkem škoda, že zatím nějaký extra jako nový věci. Jenom je ten glowstone, mám glowstone dust. Mám udělat... Tak to je nový. Mám udělat glowstone? K čemu? No, mám ho. Bude svítit. Zbytečný zatím. Svítí. Potřebuju sekirku. Maky, svítí. Potřebuju sekirku. Jak když možná jsem to dal na blbý místo, přece jenom tady jsme to chtěli nechat. Monster party, pozor! No, jsem tady. Gardi, rychle, zap to. Nic nemám. Ty krásno, tak to je hodně špatný. Pozor, pozor, pozor. Nejdřív tu vičku, nejdřív vička. Pěkně. Jíra. A mě tady je děura a já tam spadnou věci, že jo? Beru tvoje věci, jo? Dávám to do čestky, všechno tam dávám, dělám všechno, hlavně ty důležitý věci, dávám tam úplně všechno, dobrý, hlavně ten dřevěnej meč, ten je nejdůležitější. Kurňa, ale tohle to fakt je naprd, jak tady máme tu děuru, já to rychle zadělám, jo? Jo, zadělej si to. Dřevo, dobrý, tak, hele, vičko, prosím tě, ty chcípneš, to bylo rychlý. Dobrý, mám vičku, ještě tyhle monster guardi. Ale pes jde taky po něm. Tak to je jasný. Aspoň, že tak. Dobrý, ještě dámhle jeden, v dálce, mu to furt ještě nepřestalo. Ale vypadá to zatím jako v pohodě. Dva jsou ještě, pojď sem. Chytám duchy. Hele, jeden mrtvý, ještě jeden tamhle. Demente, pojď sem. Pojď si na mě. No ale tohle to nedáme, když on je takhle daleko. On musí přijít totiž k nám. On přijde. Doufám. Chvilku mu to bude trvat, ale přijde. Při nejhorším můžu použít ještě ten luk s šípem, no, ale se moc nechce. Co ten pták tady zase? Nevím. Sedni, Maky, teď tvůj, ať sedne. Dobrý. No, glowstone jsem teda zničil, můžu ho teda ale stále udělat, získal jsem z něho 4, takže dobrý, je to v pohodě. Měli bychom teda udělat zase ohrádku na monstra, takže mám tady spruce wood, takže jak ty to vlastně tady máš vytvořený? Tady dáváš vlastně dolů ten blok.
A pak bychom to měli teda udělat někde tady takhle nahoře, no. No, nějak to když tak maky radši obestav. A ještě potom musíme udělat teda někde nějakou, ty sední pse, počkej, pes půjde radši nikam jinam, než aby byl tam. Proč na mě vrčej, tvoji psi? Nevím. Hele, ale ten Piglin, nebo jakže se to jmenuje, Hoglin, no. Tak on zabil teďko pavouka zase na jednu stranu. On je užitečnej. Dobře. Užitečné prase to je. No to teda nevím. Hele, my máme oranžovou tu. Ovečku. Já jsem ji přebarvila. Aha, tak nic. A já, že jsem si myslel, že se nám spavnula, tak ono ne, prd. Já jsem ji přebarvila. Aha. Jak jsem dostala ty tulipány, tak jsem ji přebarvila. Jasný. Co s ní spavnulo? Malý městný drabzi. Počkej, co jako? Jo, zas tyhle ty zmetci. Ty krása, my tam máme nějak docela dost těch creeperů, to není moc dobrý. Dobrý, mrtvej. Dobrý, a ještě jeden? Nevím. No už tak se to spavne, no, někdo tady budeme mít, no. Co se dá ho dělat? Jinak vypadá to, že jo, můj pták teda přežil jeden. Aha. Ale od druhého ptáka jsem přišel. Ne, počkej, to je tvůj? Tak what the fuck? Tak jeden z ptáků umřel. No, ten tvůj. Sakra. Přišel jsem o ptáka, lidi. Co se směješ? Ne, nic. Je, hele, další tady, pojď sem. No tak to zabí, ne? Umři. No jako dřevěný mečem se toho moc dělat, dobrý, se to udělat moc nedá, no. Tak proč ho máš? No tak, jo, pravda, no. Co se spadlo? Ocelot. Co máš? Ocelot. Já ho se pustím a diamant. Jo, dobře, si udělám aspoň kamenej meč, možná to bude lepší. Tak, ale dřevěný tam radši nechám. Jo. Nikdy nevíš, kdy se ti bude hodit dřevěný meč. Když umřeš, tak po každý budeš mít dřevěný. Co se stalo? Nic, dostala jsem čestku. A je v ní něco pořádného? Ne. Yeah, teda počkej. Pokud nechceš CDčko. A máme, počkej, nějaký hezký. Lena Rain Pick Step, cože? Můžeme si udělat ten? Ne. Nechci si udělat? Ne. Proč ne? Protože to je otravný. Ale není. Hele jo, je. Já chci tancovat. Tak si to dej k monstrum. K tvý trapce, která... Vlastně nefunguje a je trapná. Jo. Přece jenom vás se jmenuje trapka. Jakože je trapná trapka, ne? Jo. Jo, jo, to naprosto jakoby sedí. Bože. Ale to, teďko tam teda jako umřeli monstra, tak já se tam jdu k tomu kouknout, jeden creeper tam je teda momentálně, takže creeper umři. Ještě jeden hit, tak poles. Ještě jeden hit. Mám ho, dobrý. Pécka. A jdu tady aspoň se sbírat ty věci, co tady teďkom to jako... Máme tady Endermana. Umřeli, jako fakt? Slyšela jsem ho. Je tam ještě, máme kosti. Tak super, docela dost věcí tady bylo. Tak, takže jo, já jdu udělat teda music disk. Teda měl, že music disk. Jukebox. Něco, tady někdo máš. Umírá. Ne, ocelot nám zabil. Ne. Delfína. To si děláš srandu. Ne, chceš rybu? Jakože mám žrát toho delfína? No, tady je ryba. Byl hold nahoře. Martine, udělej prosím tě teďko, já ti teďko tady vyhodím. A udělej set violin přímo na to a udělej jakože prostě ryb, delfín, něco bla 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 bla. Jako, tak jsme se teda krásně rozloučili tady hezky s delfínem. Ocelote, ty zmetku za to umřeš. Zabil jsem ho jednou ranou. A teďko v tom případě, já si srandu, že tady další. Spavnul se ti další. No, nehadu zabít. Žádný oceloti mi tady nebudou krát jídlo, teda ne, že delfíny. Zmetci, umřete. Nebudete mi krát ryby. Nebudou prostě. Hele, mrtvej. Vždycky, když umřou, tak jak kdyby zařvali nějaký něco v indiánštině. Ty víš, jak zní indiánština? Ne. Okay. Hele, co ten Enderman? Počkej, já si tady pod tohle hezky stoupnu a půjdu jakože trapka, jo, na Endermany. Dobře, tak na něj hlavně koukej. Endermane. Ale pak nebereš, že ti musím pomoct. Cítíš, jo? Ne. Metku, pojď sem, portni se. On se nechce portovat blíž. Pojď sem. Už jo. Ne! No pojď sem. Co mu je? On po mně nejde. Co je? Vysvětli mi to. Endermane. Jemu se někam odportoval, ale nevím kam. No vidíš. Jo tamhle. Pojď sem. No pojď si pro mě. Jo, už slyším. Jo, mám Ender perlu. A mě zabít tu. Jo, v pohodě. Než tam hodí zase nějaký poťák. Ona furt něco chlastá, čupka. No dává si regeneraci, no. No, díš, já ji umím zabíjet. Pšt, nikdo nic neřekl. Já jsem to řekl. Ne. Jo. Ne. Jo. Jsem zvědavý, jestli dostaneme i koně znova, abychom mohli rozmnožit koníky. A k čemu ti budou koně? Budeš na nich jezdit? Vlastně ten, nevím, těch 10 metrů na 10 metrů. A nechceš, že bychom si u těch dělali nějaký závodiště a jezdili bychom prostě závody? Jestli na to máš bloky a nervy, stav. Členček se... ne, když tak bychom mohli udělat nový projekt někdy, ale já chci hlavně toho delfína zpátky. Mě štve, že toho delfína teď nemáme. Hele, spavnulo se nám víc delfínů, nebo ne? Cože? Jestli se nám ne.
spavnulo výzdelky. Myslím si, že taky ne, co? Taky trošku divný. Ale to máš jako, že se nám předtím spavnula vlastně jenom jeden lední medvěd a žádný berýsky pro lišky. No, to je fakt ale divný, no. Jako berýsky žádný taky nemáme, no. To jsem zrovna teďko chtěl taky říct právě. Co tam máš? Nic zajímavého. Fakt. Takový jako věci, že prostě úplně zbytečný. Vlastně vůbec to nepotřebuješ. Jo. Jsou naši králíčci. Maximálně, jestli chceš černý barvivo. Chceme mít černou ovci? Je i v Česce už. Chceme mít černou ovci. Dobře, tak máš i v Česce. Tak pojď sem. Co je, kůň. Máš? Dobrý, tak budeme mít koníky. Hele, ovečka černá. Počkej, černá ovečka není podle tohohle. Jo, Black Dye. A, už je černá ovce. Že není. Vzal jsem ty věci, co tam jsou. Dobře, koníku, pojď. Koníku, pojď. Musíš říct, že koníku hyje, to on potom na to slyší. Musíš ho zase popostrčit. Už? Moc se mu nechce. A to prase se mi nelíbí. Tak jako děsivý, co? Jo. Dobře, maky. Pohodě, přes tohle taky neprojdou. Dobrý. Ha, tak já to prase zabiju. Je, prosím, fakt je otravný. Je takový divný. Ty jsi mi tady vzal bloky. No jo, já jsem to tam sebral. No tak mi to tam dej pak zpátky. No máš dej v bedně. A proč to dáváš do bedny? Protože abych to neměl u sebe. Tak to tam rovnou postavím znova, ne? Ne. Prase jsem zabil, dostal jsem z něho jenom rotten flesh. Ano. Vlastně úplně nic. Ale hlavně, že jsi zabil prase, který tě chtělo zabít. To je hlavní. Přesně tak, ale jako, co si budem, aspoň když pokud se nám tady ještě něco dalšího spavne, tak máme místo, kam to můžeme dát. Jo, to je pravda. Takže já to tady jdem třičku ještě nějakou poničím, ať máme když tak nějakou jako i tu branku. Možná bys tam mohl dát třeba hlínu, aby to mohlo růst. Myslet, máme hlínu? Jo, vlastně máme jeden grassblock, koukám. Ne, nedávej tam. Když má zase ty zmeci lítající. Ten grassblock tam nedávej, já ti dám hlínu. Zatím to nemusíme dělat, pak to uděláme. Ty zmetky já fakt nesnáším. Já spíš nemám ráda, jak se vždycky spavnou dolů. Jasně, ne. Mě otravuje to, jak prostě neustálí tady kolem tebe jenom. A že se nemůžeš do toho trefit? Jo. I něco na to bude. A nebo tam prostě letí úplně totálně do háje, můžeš mi to vysvětlit? No tak on tam nech. Leť si. Hele, diamant. Hele, můžu teda... Jungle sapling. Dobré, já jenom, že bych teda nakrmil ty koni, aby měli ta hříbátko, ne? Tak to ale udělej větší ohradu. Zatím není potřeba. Chudáci. Ale ježišmarja, vydržej tam. Jeden, počkej, ale to bude na jabko, ne? No jasný, co jsi jim chtěl dát? Já přemýšlím, jak se rozmnožujou koně, já jsem jim dal seno, víš? Jaha. A oni jim jakože, jo, díky. No jasný. Udělali hlavou, víš tak. Jabkem, anebo polívkou, vím, že někde bylo. Mrkví přece ne. Mrkví? Já ne, mrkve v polívkou? No, v nějakém modu, nevím, jestli to je v klasickém, ale v nějakém modu to bylo i na polívku. Já to slyším poprvé, že by kůň se dal rozmnožovat polívkou. No vidíš. Já jim dám jabko, jo? Dobře, dej jim jabko. No nic, jenom zase, jo, díky. Prostě jim tak jakože, nevím, no to se fakt bude muset pár lidí, jak se rozmnožou koně, boha. Já nevím, nikdy jsem neměla asi potřebu rozmnožovat koně, protože jsem je nikdy neměla. Já se podívám. Aha, Maki, tak už jsem na to přišel. No. Pomocí buď golden jabka, anebo golden mrkve. No. Takže úplně k ničemu. Jo. Jinak, co tady máš za ty partikly? To bylo redstone. Aha, jaže co to tam sakra bylo. Ale můžeš vzít ty věci. Já bych rád, ale nejde se k ním nějak moc jako dostat. No, tak si tam rozbíjí jeden ten, ne? Jaj. Máme další lano. Skvělý, to se celkem hodí. Pěkně. Tak počkej. Počkej, Maki, nebude tady po tý česce náhodou další ta? Nevím. Protože většinou to tak bývá po týhletý srdíčkový. Mám, ale bambus. Bambus. Aj, bambus nějakou. No je. Jo, šmudlinko. Počkej, Maki, buď tam takhle. Dobrý, já jsem si fotečku. Jak Maki, tady s tím blbne. Tohle je taková ta klasická. No, buď ráda, že nemáš takovou tu nakaženou. Ta nemocnou, myslíš? No. Ta je hustá náhodou, ta furt pšiká. A mají z ní aspoň slime bully, co? To nevím. Já myslím, že jo. To nevím. Ale je roztomilá. Jo, ale škoda, že nemáme víc, že bychom mohli mít malinkatou. Jo, a ne, tahleta je mračící, ne? Má pusu dolů. Nevím, možná není šťastná, že tam nemá kamarády. Je to možné. Dobrý, tak hele, tak pojď to otevřít, nebo otevřít, pojďme to tady dodělat, schválně, jestli tam opravdu... Jo! Ano. Nová upgrade za 60 sekund. Lidi, tak v tom případě tady to dneska asi ukončíme, protože přece jenom jo, nová zóna, nové věci, takže to budeme dělat příště. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like, uvidíme se ještě někdy příště u dalšího pokračování a třeba budeme mít nějaký nové věci tam vzadu. Já si myslím, že bude Nether část. Ale víš, co je škoda, že máme jenom jednu pandu. Jo. No, nevadí. Tak jo, mějte se zatím lidi někdy příště. Zatím. Čus. Čus.
Tak to mě pes, že mám jenom jednu pandu.